Chci nabere tu kytaru, pořád. Jezus, tu kytaru jsem koupil kvůli tobě. Dámy a pánové, na svůj čís. Co je? Já mám tady ještě. Nejsi ještě to slovo nikdy. Nejsi ještě to, to. Jsi ještě báječtější. To je to, co já mám tady. Ne, on je, jo, on je takhle už na mě. To nestihnu vypít a tak mě to z větrou, to není dobrý. Nepít to z větrou, pivo, není to dobrý. Já to nemám rád, tohle ty z větrou, pivo, opravdu. Prostě postavit před mě. Pak, jak mám o ty noci, tak to času, jak to z větrává, vlastně, tak ona i ta chuť potom se vytrává. Myslíš, že třeba kytaru máš? A pak je tady problém s teplotou. Vlastně to má být prostě to bude víc. Má to víc, ono za tebe vytrává. Já si nechám s tím hodně, jednak prostě, ale pak mám nebo slabší chvíli. A navíc potom ona. My samozřejmě alkohol nepijeme. Věka má problém s alkoholem. On nikdy neví vypřesat, ale neví jak začít. Jo? O toho mám moc. Jo, jsem zároveň. Tady je za chvíli další směna, jo? Takže musíme na čas. Jo, dobře. Následující píseň, dámy a pánové, je píseň z mých školních let, kdy jsem se ještě měl pocit, že něco člověk může říct. A co já si v Marii o škole, jo? Takhle, taky jo. Centrujeme to v sobě. No taky vás vidím. Teď jsem se hlas, prosím. Já jsem. Chcete po mně, abych. Já vás přece mě Vpravo, trošku moc, že... Zas spolupracujeme, opravdu. Jdeme to.
bude dobré, to už to bude dobré. Šup, tak se bude zkusit. Ať si to někdo zkusí, je to legrace.